Takže nazdar lidi, vítá vás Gameshaker a vítejte u dalšího dílu z našeho cesty do středy země. Tak, jenom bych chtěl říct, že já jakoby tohleto, jakože mým úkolem v tom cesta do středy země, jakoby se bude dostat do pekla a z pekla, nebo jakoby, prostě jakoby původně jsem plánoval, jakože cesta do středy země bude jakoby do endu, jako mým úkolem bude zabít draka, jako, což je úplně všude, ale já jsem to blbě napsal, takže budeme si tak jako myslet, že cesta do středu země, jakože střed země bude ten vesmír, jo? Takže jdeme na náš single a jdeme do středu země, tak. Jsme zase v našem baráčku. Oj, já jsem, dobré. Tak. Jsme zase, mám sice, hele, zase ty netopíři, tak. Jaké jídlo potřebujeme, jídlo hlavně. Nešel by uvařit se zase zpátky do ten flash. Nejde, škoda. No tak asi budu muset, no. Sakra, stopla tu ty tlačítka. Mě. Tak. O, ani jsem neohladověl, no to je výborné. Tak. Obskok. Ne, tady to nejde. Tak. Já jsem si vzpomněl vlastně, že já mám v tom baráku dole, že mám... neměl jsem tady někde kameny. Náhodou, jen tak, z čistá jasná. Já jsem si z toho vlastně udělal tupec. Vlastně. Blele. Tak si k tomu pustím nějakou emoční písničku. Pustím si k tomu nějakou emoční písničku, vidíte. Třeba tohle. No to je úžasné. To je úžasné, my tady máme slajma. Jak se tady vzal? Kde se tady vzal? Sakra, pardon. Tak. Musím se tady ukrýnout. Ne, neutíkej, neutíkej mi, já si je zaběhnu, promoč, a hnedka tě zabiju, ale počkej. Na dobrá hudba k tomu. To už jenom neutek. Neutek snad, že ne? Tady jsi. Dobře. Jsi vlastně vyvoděný. Máme pět slime bolů, no to je úžasné. To máme také dobré štěstí zrovna. No, takže tady tenhle ten díl bude, že jsme naše slime! No výborně, máme další nástroje. Jo, takže jak já jsem teda říkala, tak tady pod naší zemí se nám tady objevil dungeon, jak jsem zjistil v minulém díle. O, ne? Ne, že by ne. On vlastně byl to ještě níž. Byly dva bloky tam. Tady máme, teda, pojďte se,
Víte co? Ojdo. Tak a já se tam vydám z druhé strany. Nebo ne, já si prvně založím tu farmu. Mně totiž za chvilku dojde život. Já musím asi zabít ty kuřata, co jsou tady. Tady. Kuře, to má další, výborně. Tak. Takhle vajíčko, z toho, když tak máme nějaké štěstí, že bychom když tak mohli... Tak, já další kuře. Tak a tady tohleto, ty dvě, to asi nechám žít. Zkusím štěstí. Jo, výborně! Nice! Ještě kuřátko má, jo! Poskáme trošku zprávy. Vám, že tentokrát už mě bude líp slyšet z mikrofonu než ze hry, jak minule. Tak, upečeme si ty dvě kuřátka. Ajaj, už mi dochází jídlo. Aua, už mi ubývají životy. Au, hej! Au, hej! Dvě ještě. Už nemáme žádné vajíčka. Ach jo. Jo, tady je kuřátek a tady je vajíček. Holky, vy jste u... Je ovečky! Ovešky! Je, počkejte, hele. Já si zaběhnu pro ohrádku a zavřu si vás tady, jo? Nebo? To co, asi se tady rovnou posekám strom. Vás tady zavřu, protože vy mi nesmíte utíct. Takže já musím získat železo. A ze železa si udělám nůžky a ostříhám vás, jo? Dělej. Budeme mít asi dva krafťáky, ale nevadí. Ježíš Maria, holky, tady vás je. Ne, počkej, zatlačte se tam zase zpátky. Ne. Ne!
už nám tady zase vrtají. Ne. Tak, zavřeme vás tady, jo. Bože. Tak tuhle tu ovečku, ta snad nebude potřebná, tu zabijem. Jo, máme jednu vlnu, výborně. A, chudák. To zničíme z toho určitě, vypadne jeden styk. Ne, vypadl fence, výborně. Pořádku, tebe zabijem, jo? Tak. Co tam děláš, ovečko? Počkej, hele. Já tady zavřu, jo? Počkej, já ti tady takhle dám ten. Ne, zapadni zase do ty dírky. Ne, ovečko, hlavně nepadej. Skoč, skoč, ne. Výborně. Tak, teď už by si neměla vyskočit ven, snad ne. Už nemůžeš vyskočit, že ne? Neříkejte mi hlavně, že ono se to tady takhle začne ničit, jak ono to bylo v minulé verzi. Jo, dobré. Takže ovečku tady zatím necháme, ale už je noc, ani jsem si nevšiml. Nemůžu vzít? Nevadí. Tak, zvířátka tady necháme žít a jdeme do svého baráčku, jo? Ježišmarja, zombík. A já jsem si přidělala texturu, aby to vypadalo jakože jako z amnézie, takový ten socan. Wow, šíp! Tady jdeme dovnitř. Tak, výborně. Takže věci máme, to by bylo. No, takže to bude asi z tohoto dílu všechno, takže já se s váma loučím a čau. Ježišmarja, no prostě čau!